Takže zdravím všechny a vidíte do dalšího Redditu a dneska nejsem tady samozřejmě sám, jsem tady s... Kamo, prosím tě, vyhoď tu břidli pryč a pojď. Tohle je fakt jako hrozný. Mně přijde, že ty intra jsou fakt horší a horší, kamo. Jak většinou si říkáš, že se posouváš dopředu, jo? My se posouváme dopředu a tím špatným směrem. Každopádně, dneska se po dlouhé době podíváme na subreddit jménem You Had One Job, neboli měli jste jednu práci. Oh, ne! Tohle není až tak špatný, ale kámo. Skvělý. Ne, to je pokud jsi egocentrik a chceš všem ukázat, že jsi prostě alfa samec. Přesně tak. Já. A ty už jsi, aspoň víš, že je to obsazený. Jako to je to geniální na tom. Poslouchej, ještě prostě tam máš napsaný na těch dveřích, co ty lidi mají jako křičet, co? Oni koukají, jak tam sereš a oni push. Ale jak říkám, je to geniální, protože jak vidíš, tak to nemá zámek. Mm-hmm. Takže ty víš, že se to obsazený. Takže ty nemusíš jako chápat, nemusíš klepat, ty ještě, to prostě vidíš. By to mohly být automaticky se otvírající dveře, když tam někdo projde. Kámo, to by bylo hrozný, to už bych nedal, ty. Plave to na vodě a teďka tady ta kalkulačka, nebo ten mobil je úplně pomařený, úplně pod tou vodou. Já se celou dobu zaměřoval na to, že se ten borec jmenuje Dick Smith, ale... Wow. Jo, to je... To je kalkulač, ne, to je ten mobil, kámo, to je takový ten vodotěsný mobil, který má jako plavat na vodě a nemá se potopit. A tady je úplně mrtvej, ty jo. To je jako fakt špatný marketing. Kupte si iPhone 5 obal, jeden za $10 anebo dva za $115. Takže jeden za 200. To je marketing, OK. A nebo dva za 2500. Já vím, že tam je překlep, ale je to vtipný, že oni to vytiskli a byli by jestli to vůbec to nikoho nezajímalo. Třeba čekali, jestli někdo chytne, že jo? Ono to dostat, co když chceš si koupit dva a zapomeneš to rozdělit na dva nákupy. Oni ti naučili 115 a s tím nic neuděláš, že jo? To je pravda. Umyvadlo, který samo sebe aktivuje, takže to nekonečný cyklus. Laserová technologie, dámy a pánové, OK. 21. století vymysleli jsme. Skoro perpetuum mobile. Počkej, tady to možná bude ne? Kdyby to zajímalo, to jako dokud ti fakt jako nedojede voda, nebo jak to funguje? Podle mě to... jediný způsob, jak to zastavit, je, když to fakt jako zacpeš. Jo. Možná potom to přestane. A jo, takhle. Jo. Dobře, no. To je efektivita. To jsou ale takový ty samošetřící, to jsou takový ty, co mají šetřit tu vodu, že jo? To je na tom to nejkrásnější prostě. Můj nejoblíbenější vchod a tady je napsaný, nevcházejte dovnitř. A potom to, je co máš dělat? Pouze vchod. Křupavý zeleninový salát. V tomto Oreo bylo zaplázlý. Kámo, já miluju saláty, okay. Já taky, kámo, já miluju. Kámo, já dojít tomu jsem tak jako zdravý, já si nevím, jestli jsi všiml, jo, ale... Ne, poslouchej, tak tam je čokoláda, to je zdravý. Čokoláda, to je z kakaových bobů, to je prakticky salát, kámo. To dostal na stromech, to je salám. To je salát teda, sorry. Já mám pocit, že k salátu to má tak stejně blízko jako salámu, když o tom uvažuju. A tak to nevadí ničemu, jako kámo, kdo to řeší? No to je stop, že jo? No to je poc? To je poc, dobře, je ne, to poc. To je dois. Dois? Víš, co nejlepší, že já se strašně bojím, že to je nějaký český. Ne, není. Ani všechny ženy ty busy vypadají všude podobně, ním přijde. To vypadáš moc dobře na český. Jo, no to vypadá moc čestně. Kámo, počkej, ne, to je australský, to máš vzhůru nohama, že jo, to je v Austrálii. Kámo, to je chytrý náhodou, to dává smysl. Žádný podvádění, ne, protože když se na tohle podíváš, tak tady máš ty vzorečky, které on potřeboval na svůj test, takže on se díval na ten plakát. Chápeš to? Já to chápu, ale můj prostě vnitřní skepticismus mě nutí tomu nevěřit, jo. Jestli to tak je to brutální halus, ale... Jo, no, je to možný, dá se to přečíst, myslím, že tam něco bude. Kdyby to nemělo kvalitu brambory. Jo, no. Tohle je opravdická lavička, na kterou se dá sedět. What? Kamo, to je ale... K čemu to je? No to je takový na turka, že jo, tam jdeš sedět. Na turka. To už se radši sednu na tu trávu, když je to stejná úroveň, aspoň je to měkčí, jo. To je pravda, jako to úplně jako... na nic. Ale náhodou, tak ty máš průzdušný, že to máš dýchat, to budeš dýchat tu trávu, že jo, ze spodu, ono to dává smysl, kámo. Prostě kam dáš nohy, když se tam chceš? Prostě na ten chodník, že jo, a ty lidi musí prostě obcházet potom. Tady máš napsaný hmyz. Wow, potom je... to, kámo, prosím tě, to je moucha. Dobře. Pavouk, jo. A kobylka. Aha, asi. Okay, já nevím, co se tady stalo, ale něco je fakt špatně. To je opět australský vydání, jo. Jo, to je austral. Sorry, kam. Já jsem zapomněl. Oni prostě jak jsou na té druhé straně, jo. My je nerespektujeme dostatečně. To je obchod na Novém Zélandu, že jo, a oni prostě pro jistotu, kdyby tam přijel nějaký turista z Austrálie. To je pravda, kamo. Protože oni kamo, oni prostě všechno vnímají jinak, kamo. To je pravda. Jasně, no. Nice. Ne, kam se to nemůžu dívat. Kamo, to je. No, ale. Chytil to. Dobrý. Ne. Dobrý, hotovo. Kámo, můžeš mě zeptat, co se teďka sakra děje, já už jsem fakt jako z tohohle zmatenej trochu. Myslíš, že tohle dělá u každého baráku? Mně se líbí, počkej, tak co, jede dál nebo? Ne, on to není schopen nabrat, ježiš, kámo, když už to měl, když to musí v tím zrcátku vidět, ne? No už, okay, a jdem. Přesně kvůli tomuhle se dělají drogový testy, když jdeš do práce. Jo. Ale jak to uděláš robotovi? No to je pravda, u robota je to trochu komplikovaný. Kámo, tak kdyby to mě podmizí ty popelnice, já jsem si vždycky říkal. To bylo neodbočujte doleva. Počkat, co?
pouze vlevo. To je taková ta klasik kok blok věc na ulici, to nesnáším. A teďka ten policajt tam číhá, udělá to. No, ale jak jako udělá, nevidíš, co má dělat prostě. No já vím, takže obojí je špatně, že jo, takže ty můžeš ho furt zastavovat, můžeš takhle zneužívat svůj moc, pravomoc, abych tam prostě kempil. Ne, fuj, bože, tohle mi připomíná jednu kočku, jo, nebudu říkat jakou. Ne, prosím tě. Čau Pepo. Trailer na American Sniper. To je fakt kamo. Ale tak jako tohle ještě není špatný. Horší by bylo, kdyby to bylo třeba na tím koberci. To by mě možná trošku víc jako frustroval. Tady tohle prostě skoupneš dovnitř, že jo, a pokračuješ jako dál v životě. Podle toho, jak je položený ten koberec, tak týpek vypadá, že to čekal upřímně. Jo. Když se mu to nestalo poprvý. Jo, no. Mlíko, denní mlíko a potom tam máte prostě ty koly. Já mám tady oblíbený mlíko. Já miluji mlíko. Je dobrý pro vaše kosti. Jo, přesně tak. Pro vaši cukrovku. Jo, jdeme dál. Cukrovku. A prostě pane doktore, já jakým, že jsem tlustý a piju jenom mlíko prostě. Jo, no, akorát je divný, že to má teda tolik odstínu. To je taková duha, mě se to líbí, že jo. Voldemort. Kamo? Plot twist na té série. Takže Harry Potter, ale Voldemort. Okay. A je tam Brumbal. Takže... To byl jeden člověk, kamo. Ty jsi to celou dobu neuvědomil. Že... Počkej, dramatickou hudbu. Zabil Voldemorta. Spoiler alert. Jo, no. Absolutely no parking. Může ti policajt dát pokud, když tam zaparkuješ a napíši ti tam... Že to bude nečitelný. Gnikrab on a letu... Jo, dobře, jdeme dál, prosím tě. Je tahle krabice nějakým způsobem poškozená. Tady můžete reklamovat, jo, a celý je to prostě úplně v háji. Proč ne? Green vehicle parking only. Takže tam prostě bylo parkování pouze pro elektrovozy, který se označují jako zelený. Jo. A on tam zaparkoval se zeleným SUVčkem. Woo! Ale kamo, to byl osmiválec, jo. Kdyby to byl nějaký diesel 1.0. Kamo, to je náhodou vtipný. Jo, je to. Co ti na tom nepřijde? Kamo, ale to je prostě ta ironie, že jo, protože ten osmiválec má tolik emisí, že prostě nahradí třeba 10 aut vedle něho. To říkám se SUVčkem, že jo. To je právě, to je to nejlepší prostě na tým, já to miluju. Topiky, téma psů. Ok, recommended. Volkano, jak vybuchuje sopka. No ale, tvůj poslouchej, pet, ze 4 videí trefili jedno. Okay. Vtipné kočky, počkej, tak jo. Vtipné kočky, explodující vulkáno, tvojí zvíře klokan a poslední je klobásový pes prison prank. Klobásový pes. Je to tak, lidi, že jo? No, teď to není jezevčíku, teď je to klobásový pes. Klobásový pes, lidi, jo. Nebo polsky takzvaný pes klobásový. Wow. Já tak jako to nevadí ničemu, prostě... Je to bolestivý. Kámo, to by mě fakt frustrovalo. Takový kuřecí nožky. Jo, no. Tohle je v našim sousední... Co se tam sakra děje špatně? Jo, jakože ten switch je tam tak vyřízlej. Ježíš, wow. Maria. To jsou ty Američani prostě. Ty si stěžou na všechno, kámo. Jo, no. Všem problémy. To je hrůza. Do not double stack. Double stack znamená jako, že nesmíte tam na to pokládat ještě něco jiného. Jo, a u všeho je to napsané, že to nesmíte na sebe podkládat. Vůbec nevím, to jsou nějaký plechovky. Jo, to je nějaká, to je nějaký pivo nebo něco takovýho. Ale to je krásný, ještě jak je to všechno nalepený. Silnice bude uzavřená a tady je to vyškrtnutý. Od 21. v pondělí do 28. pátek, tam prostě nevycházejí ty dny, že jo. Tam máš prostě 7 dní, ale je to 5 dní reálně, takže tam nesedějí ty data, takže to může být několik měsíců třeba. Ty vůbec nevíš kdy, prostě. Ale tady to někdo v komentářích to dopočítal. Podle všeho bude příští pondělí 21. v lednu příští rok. A příští pátek 28. v nejbližším červnu. Takže to bude zavřený 5 měsíců. To je dobrý, to je 6. To je chytrý, náhodou. 5 měsíců. To je úplně low level, v Kolíně máme jednu ulici zavřenou už asi 2 roky. Tam furt opravujou, kam tam furt stojí bagry. Nedá se tam jezdit a prostě nic se mě to připomíná nejde. Teďka taky jedna se něco do Smitav a tam taky je taky strašně dlouho zavřený jeden úsek. A já už tam pak projíždím několik, je možná to je jenom rok, jo, ale vždycky jak tam projíždím, jak si říkám sakra, to se vůbec nehne. Tam prostě nikdo není. Vyšší na kameru. Protože jsem vyšší kam. Oh, ne! Ale jako, je to praktický, že jo, že to může dát furt druhý strany. Proč nikdo nechápe, že tohle je pro Australany? Bože! Ježiši Maria! Jo! Ale to je extrémně raz, já to beru fakt osobně, abych je zažaloval, kámo, kdybych prostě si myslel, jako, že to, že se to dělají prdel lidi, já bych to prostě musel tolerovat. To je nájezd pro vozíčkaře, ale není tam do... Kámo, tak to je hrozný. To je blbý, tak to je hrozný, ono to doslova vedle toho. To je taková ta trikrampa, na tom se dělají triky, že jo. This sink is... Ne. Nové umyvadlo. Tohle je umyvadlo, kámo, tak tam bych asi jako si neumýval úplně. Tohle je fakt ještě špinavý, podívej na to, fuj. Ne, kámo, tak tohle mě připomíná. Moje spolubydlení. Já se srandu.
Chceš si myslím promluvit? Ne. Hele, já jsem promluvil mechanicky jako zdatný, jo. Ne, to nebylo konkrétně na tebe, to jo. To bylo na toho třetího, který s náma bydlel, a nebylo to Hauser, jo, ne. Dělám si srandu, s tebou to bylo vždycky zábavné. Au. Co se stalo? No, she had one job. Oh, ne, kamale, proč? Kamale, jak uskučil ty ostatní, že jsi z toho jumpu? To bylo, jo, no, ty vole, to bylo hodně agilní. To bylo solidní. Já nevím, já fakt jako, já se snažím tady tohle střebat, jo. Tohle prostě, to je silný. Opravdu to je hodně silný na mě. Na jednu stranu prostě chceš vidět každý to individuální publicko. Jak se to dostalo do tisku, my se mě. Ne, jako uvědomuješ si kolik lidí, tam je třeba 7 lidí, že jo, co to musí překontrolovat. První tam máš prostě návrháře, potom máš grafika, potom máš člověka, co to vidí, na člověka, který to vyvěsí. Tam máš minimálně třeba 4-5 lidí, přes který to musí právě projít, jo. Jak... A potom šéf seš na to podívat, musí říct, OK, nechte to tam. Prostě to je to nejlepší na tom, prostě přes kolik lidí to projde, a stejně je to dobrý. No, svět je fakt úžasný místo. Já miluju svět. Někomu s OCDčkem tohle ukázat, tak on ti doslova vyrve ty cihly a prostě přehází je. Jo, a já bych to udělal. Mě to vadilo. Záchody na mojí škole. Okej. Okay. Zavíráš. To nevadí. To nejde zavřít? Podle mě ne. Nebo? No, ne. Ono to, nebo jo? Je chyba? No ono nahoře, oni ty dveře nahoře mají tam nějaký rám, který to blokuje od toho, aby se to šlo zavřít, že jo? Aha. To není, to vůbec ne, to se vůbec jako nezajíždí do toho, ne, tam nahoře to, něco je. Ono to je moc posunutý doleva, podle mě. A jo, že ono, tak nevadí, kámo. Geniálně. Aby to být vytrvalo, víš co. OK, každopádně tohle nás bude oficiálně šet, takže díky moc, že jste se dívali, že se vám takhle líbilo. Počkej. Má to video 10 minut, měl jsi jedinou práci. Kámo. Je to v pohodě? Měl jsi jedinou práci, jestli jsi ji pokazil, kámo, tak končíš. Budeme se ještě chvilku dívat po případě do kamery, kámo, backup plán, jo, tohle plán B, když to nebude mít 10 minut. OK, no, lidi, já jdu pryč, tak jo, dar.